Prečo si prišiel do talentu? Prišiel sem vyhrát. To je málo tohle. Na Oscara to nie je. Ne. Někomu porota skříží plány. Já hovorím nie. Ale pro někoho... Je to ve vás. Mě to normálně dojalo úplně první sekundy. Má vstupenku rovnou do finále. Jste famozní. U mě máte ano. Ano. Ano! Jakože... Československo má talent. Premiérový díl zítra večer na Primě.